Dobrý večer, děkuji za přivítání. Já jsem Radana Dymáčková, jsem tady za organizaci PAN, Physician Association for Nutrition, což je nezisková organizace, nebo její pobočka tady v České republice, jsme mezinárodní organizace jinak. A jinak jsem teda onkolog, jak je i z toho tématu asi celkem jasné, a pracuji na Masarykově onkologickém ústavu v Brně. A ráda bych vám přednesla něco na toto téma, jak rostlinná strava a její postavení nejen v prevenci rakoviny. Je to myšleno tak, že nejen v prevenci rakoviny, ale i ostatních civilizačních onemocnění a taky, že nejenom v prevenci, ale třeba i v léčbě ta rostlinná strava může být prospěšná. Takže se pokusím tady něco přiblížit k tomuto tématu. Děkuji moc, že jste přišli v takhle pokročilou hodinu v neděli večer a už se na to pustíme. Obsahem přednášky budou tady tato témata, takže nejdřív se budeme zabývat civilizačními chorobami jako takovými. Co je to civilizační choroba, nebo u nás se hodně používá civilizační choroba, jinak je to správně neinfekční choroba hromadného výskytu. Takže potom jenom, že tam občas použiju tu zkratku tak v tom textu, tak abyste věděli, o co se jedná, že to je prostě civilizační choroba. Mezi civilizační choroby patří hlavně kardiovaskulární onemocnění, nádorová onemocnění, pak další chronická respirační onemocnění, diabetes mellitus nebo cukrovka, ale i další třeba neurodegenerativní onemocnění, jako je Alzheimer, Parkinson a podobně. Co se týče právě jeho podílu civilizačních chorob na úmrtnosti v České republice, tak je to docela zásadní. Až 40% lidí zemře na kardiovaskulární choroby, až 20% na nádorová onemocnění. Civilizační choroby jsou choroby, které jsou samozřejmě jako částečně dány i jako geneticky, ale právě z toho názvu je jasné, že jsou i daný tou civilizací, takže podíl na vzniku tohoto onemocnění mají různé faktory toho, jak žijeme. Takže nejenom strava, ale i fyzická aktivita, životní prostředí a všechno tady takový ten další, prostě co se k tomu, prostě jak se člověk chová, jak žije. Takže dá se tomu i třeba předejít, k tomu se právě budeme věnovat. Struktura zemřelých podle příčin v letech 2010 a 2022, ten menší kroužek je vlastně 2010, ten větší je 2022, tady jsou muži, ženy. Ty nádorové onemocnění jsou vlastně tady ten světle modrý, tady růžový, takže je to docela velký podíl vlastně úmrtí v České republice. Co říká na to Světová zdravotnická organizace? Světová zdravotnická organizace říká, že vlastně těm civilizačním chorobám by se dalo předejít. Až u 3/4 případů bychom mohli zabránit onemocnění srdce a až u 40% případů nádorového onemocnění bychom mohli předejít právě tím zdravým životním stylem, což jsou teda velká čísla, protože když jako třeba nějaké onemocnění onkologické léčíme, a je tam, že prostě ty rizikové faktory způsobují, tak je to třeba v rámci procent, jo? Takže toto je prostě opravdu jakoby docela zásadní faktor. Co jsou rizikové faktory pro ty civilizační choroby, tak kromě výživy, jako nezdravé výživy, tak je to kouření, nedostatek pohybu, škodlivé užívání alkoholu, ale taky právě třeba to životní prostředí. Tady je takový graf vlastně 10 příčin onemocnění nebo 10 příčin těch civilizačních onemocnění. Co právě jako nebo příčin smrti, tak. 10 nejčastějších příčin smrti. A 5 z nich se týká v podstatě toho, co jde ovlivnit. Jo? Takže, nebo toho, co jde ovlivnit víc, ale 5 z nich je, co se týče výživy. Tak. První jsou výživové jako risk ve výživě, ale potom vysoký krevní tlak, vysoký krevní cukr, vysoký body mass index, vysoký cholesterol. To všechno vlastně spadá pod správnou výživu. Takže 5 složek z 10 nejčastějších příčin smrti lze ovlivnit zdravou stravou. Takže to je docela jako velký číslo. Jo? Takže opravdu ta strava bohužel jako je obecně v rámci prevence.
prevence velice málo řešena a proto se o to snažíme jít tou osvětou i v rámci té naší neziskové organizace. Co jsou to, tohle už tedy vlastně pouštěl i kolega, jestli jste byli třeba minulý týden na Vegan Festu, tak vlastně měl tady ty slajdy stejný, ale zase mi přišlo jako důležité to použít i v té mé prezentaci, protože se onkologických onemocnění týká, to jsou takzvané blue zóny. Jsou to vlastně zóny na světě, kde lidi žijí v určité komunitě, v určitým stejným jakoby životním situaci, prostředí, zdravě se stravují, mají fyzickou aktivitu, mají třeba i trošku jakoby takový ten management stresu dobrý, protože prostě jsou dobrá komunita. Jo, je takových 5 oblastí a je tam vlastně vysoký procento lidí, kteří se dožívají vysokého věku, kteří se dožívají jako v dobrém zdravotním stavu. A právě třeba v Loma Linda, tam v USA, tam žijí skupina jako adventistů, kteří vlastně, na kterých jsou třeba dělané i různé epidemiologické studie právě zdravého životního stylu, protože ta komunita je prostě jednotná. Jo? Co právě je základem jídelníčku tady těch lidí v těch modrých zónách, tak je ta pyramida, tak jak ji známe jako klasický, že jo, co má prostě ta pyramida obsahovat, tak oni mají trošku jinou, protože velká část jejich stravy je založená na ovoci, zelenině, potom na nějakých luštěninách, obilovinách a v malé části je tam u některých, kteří se nestravují třeba rostlině, tak je tam zastoupení ryb nebo masa a úplně v malinké části sladkostí. Jo, ale jako velká ta prostě základ toho jídelníčku je vlastně rostlinný. Co je důležité? Důležité je, že nejenom jako co jíme, jestli je to rostlinné, živočišné, ale jako jak kvalitní ty potraviny jíme. Takže rozdíl bude, i když se budu stravovat rostlině, tak jestli jím celistvou rostlinnou stravu, anebo jim junk food. To asi už jako znáte tady ten pojem, je to v podstatě jako zpracovaná strava, takže když si dám hranolky a Coca-Colu, tak asi to nebude pro moje zdraví jako nic prospěšného. Když si dám jabko, čočku, tak to bude asi trošku rozdíl. Jo, takže za mě jakoby zdravá strava nerovná se veganská strava, zdravá strava je celistvá rostlinná strava, nebo aspoň co nejvíc zastoupená, samozřejmě člověk si může dát někde tady že jo, prostě sladkost nebo něco, ale jako většina toho denního příjmu těch živin by měla být prostě z té celistvé rostlinné stravy. Ale je to tak důležité, jako tady se bavíme samozřejmě hlavně jako o veganství, jsme na Veganfestu, my propagujeme jako rostlinnou stravu, ale důležité je upozornit nebo jako říct, že jako ona zdravá strava bude, i když bude třeba z 95% rostlinná. Jo, to zase tam nikdo neví, kolik přesně musí být procento pro nás jako z hlediska zdraví a z hlediska etiky a ekologie, tak samozřejmě 100% rostlinná strava je prostě ideální, ale jako u lidí, kteří prostě jako chcou ty živočišné složky nechat v tom svém jídelníčku, tak je právě důležitý, že jako by měli i ti, kteří se stravují běžně, tak by měli dbát na to, aby ta strava byla zdravá. A zahrnovat tam jako potraviny, které prostě jsou zdraví prospěšné, protože nejde o to, že člověk jako z toho jídelníčku jenom něco jako vynechá. Jo? Není to o tom, že prostě rostlinná strava, ano, přestanu jíst maso, přestanu pít mléko a jíst mléčné produkty, ale je to i o tom, že musím zařadit ty zdravé potraviny, takže musím to něčím jako nahradit a musím hlavně začít jíst jakoby ty zdravé věci, takže luštěniny, obiloviny, ideálně teda celozrnné, nespracované a semínka, ořechy a eventuálně nějaký kvalitní oleje. Jo? Takže prostě a tyhle potraviny by měl prostě mít v jídelníčku každý, i ten běžně se stravující. A to maso a mléčný produkty by měly tvořit prostě malou část, aby ta strava byla teda zdravá. Jo? Za nás teda říkám znovu, za nás to ideálně 100% rostlinná strava, ale prostě i toto bude jakoby pro zdraví prospěšný.
Zdravotní výhody rostlinné stravy jsou ty, že neobsahuje žádný cholesterol, obsahuje méně nasycených tuků a samozřejmě jsou potraviny, které ty nasycené tuky mají, jako třeba kokosový olej, ale prostě obecně obsahuje méně těch nasycených tuků, obsahuje dostatek vlákniny, což je právě třeba v České republice je to velký problém, že vlastně strava běžně se stravujícího člověka obsahuje vlákniny málo, jo, a že vlastně hrozně malé procento jako lidí jí dostatek vlákniny, což zase potom souvisí s rakovinou tlustého střeva například. A v poměru na kalorie je ta rostlinná strava bohatá na mikronutrienty. Takže to je taky důležité ještě říct, že vlastně ta rostlinná strava nebo jakákoliv strava zdravá musí být pestrá. Takže nemůžeme být prostě se stravovat nějak jednotvárně. Co je potěšující zpráva, tak i WHO si myslí, že strava založená na rostlinných potravinách je výhodná pro člověka i jak pro zdraví člověka, tak pro zdraví planety. Takže jejich brožurka tady o tom, že strava založená na rostlinných surovinách má jako vliv na zdraví jak naše, tak planety, takže doporučuji, je to vlastně aktuální brožurka z roku 2021. Je tam udáváno, je to teda jako více stránkový samozřejmě list, tady jenom takový výstřížek, je tam udáváno to, že právě konzumace masných a hlavně teda červeného masa a těch zpracovaných masných potravin, teďka nevím, zpracovaného masa, že je rizikem pro vznik nádoru, hlavně teda nádoru střeva, ale jako obecně, a že vegani mají menší riziko, vegani, vegetariáni a vlastně pesticidiáni, že mají menší riziko vzniku rakoviny. A tady na konci je vlastně, že když to vezmeme jako dokola, jaký jsou ty výhody, takže prostě benefity té rostlinné stravy nebo stravy založené na rostlinách jako převážně, tak jsou jak pro nás teda, tak z toho ekologického hlediska a vlastně mají vliv na prevenci a kontrolu právě těch civilizačních onemocněních. Což je potom i třeba ekologická, ekonomická jako stránka, že vlastně čím zdravější populace, tím jako je to zdravější, levnější zdravotnictví. No. A teď už se dostáváme teda do té trošku jakoby víc specifické části přednášky, co jsou to nádorové nebo nádorové onemocnění. Tady jsem chtěla jenom tímhle mechanismy vzniku nádoru. Nebudeme se tady prostě zabývat tím, jak ten nádor vzniká, ale jenom chci na tom poukázat, že prostě těch mechanismů je víc. Jo? Některý z nich jsou opravdu jako dobře ovlivnitelný vlastně zdravou stravou a to jak vyloučením toho, co ten nádor způsobuje, jako je třeba zánět. Jo? Protože třeba mikrozánět způsobuje živočišná strava. Způsobuje to vlastně v našem těle takové jako mikrozánět, na který musí to ten organismus reagovat. Vyplavují se různé prostě látky a je to pro to tělo vlastně takový jakoby stres. Takže to je jeden způsob třeba, proč vzniká rakovina. Druhý, právě třeba ten oxidativní stres, tak proti tomu jsou výhodný vlastně fytochemikálie a různé složky zdravé jako rostlinné stravy. Takže tam jsou zase ty benefity, jakoby, jak tomu předcházet. Co je důležité si uvědomit, a bohužel na to není kladen jako velký důraz, zvláště jako v onkologii, kde by se to asi jako mělo, nebo ví se to, a neklade se tam na to důraz, tak je, že některé živočišné výrobky nebo živočišná produkce spadá pod vyloženě karcinogeny. Karcinogeny se dělí na karcinogeny prvního stupně a druhého stupně. Ty prvního stupně jsou vlastně jakoby jisté, ty druhého stupně jsou jako možné nebo prostě jako ano, ale jako není to prostě na té hladině jako úplně to. Do toho prvního stupně, jak
tabák, alkohol, to asi všichni víme, že jo, že to prostě škodí zdraví, tak jsou i zpracované masné výrobky a solené ryby na čínský způsob. Jo, takže to bychom vlastně, tomu bychom si měli vlastně vyhnout, jestli chceme být zdraví. A zvlášť třeba u onkologických pacientů, tak tomu bychom se taky měli vyhnout. Ale bohužel, prostě říkám, není na to úplně kladený důraz, ale mělo by to tak být. Možné karcinogeny, červené maso. Jo, určitě ono se o tom jako mluví, ví se o tom, ale ten důraz na to kladený není. Jo. Takže tady jenom, to je vlastně z toho American Cancer Society, která to tam, která vlastně dává takový list, jako co seznam těch karcinogenů a proč tam jsou zařazeny. A faktory, to je taky vlastně vzaný z tady z té americké asociace pro nádory, tak faktory, které ovlivňují určité typy nádorových onemocnění. Vlastně jak jako pozitivně, tak negativně. Nacházíme tady vlastně určitý typy rakovin, kde vyloženě se píše, co jako je dobrý a co je jako špatný z té stravy, co ovlivňuje dobře a co ne. Právě třeba tady je ten nádor kolorekta, nádor střeva, tak tam je to celkem i známý, že musíme mít stravu bohatou na vlákninu, že snižuje vlastně riziko rakoviny. A na druhou stranu právě ty zpracované masné výrobky a červené maso zvyšují riziko rakoviny. Co třeba už se o tom mluví méně, tak je, že když máme právě více zařazené rostlinné potraviny a méně těch živočišných, tak máme menší riziko rakoviny prsu. Co je zajímavé, tak vlastně nádor plic spojovaný s kouřením, hlavně převážně, tak i u takové rakoviny tam výživ hraje velkou roli. No, takže zase píše se tady, že zpracované masné výrobky, červené maso, můžou způsobovat jako, nebo zvyšovat to riziko. No. Vlastně u slinivky břišní tam by to asi taky jako se očekávalo, řekněme, je to trávicí trakt. A u prostaty tam se klade spíš důraz teda, než na masné výrobky, tak na mléčné výrobky, že můžou zvyšovat riziko rakoviny. Vlastně v americké v společnosti urologické, tak tam je vyloženě i jako by napsáno, že u rakoviny prostaty je to rizikový faktor jako jíst mléčné výrobky. Tak a tady jsem, dala jsem tady nějaké studie, protože ono přece jenom vždycky člověk se musí jako, něco je ten názor jakoby náš, jednotlivců, a něco je to, co se prostě ví nějakými studiemi, co je podložený, k čemu máme data. Vybrala jsem studie, které si myslím, že jsou jako dobře postavené. Ono vždycky je, u těch studií je vždycky nějaká limitace, protože samozřejmě ono jako zaprvé veganů není zase tolik a když jsou ty studie postavené, tak většinou třeba ty epidemiologické, tak je tam velká část prostě samozřejmě normálně se stravujících a těch veganů je většinou jako míň. Na druhou stranu, tam jsou i faktory jako další, takže když se studuje, prostě třeba když jsou právě studie, které se zabývají jako epidemiologií, to znamená prostě toho v nějakém čase třeba sledují, kolik lidí, kolik, jaké procento lidí prostě běžně se stravujících a veganů má rakovinu toho nebo toho, tak tam hrajou další faktory roli, které prostě oni třeba jako jsou sledovaný, jo, jestli třeba ty lidi kouří, jestli se zdravě pohybují a podobně, ale i tak prostě samozřejmě jako s tím, že se tady ty faktory jako uvažují, v některých studiích víc, v některých míň, tak i tak ty výsledky těch studií jsou celkem pěkné. A co se týče, co jsem chtěla ještě říct, a ty jsem zapomněla, takže to řeknu, když tak potom. Co se týče teda studií, tak ty poukazují tady na nižší výskyt onkologických onemocnění u lidí právě stravujících se rostlině nebo převážně rostlině.
A zvláště se tam v vychází rakovina prsu, prostaty a trávicího traktu. A tady je třeba britská studie, která je celkem rozsáhlá, nějakých 60 tisíc lidí a vlastně ukázala nižší výskyt většiny typů rakoviny. Zajímavé je, že tam vlastně nevyšlo signifikantně jako významně rozdíl mezi těmi určitými typy rakoviny, ale prostě tím celkem. Ale vyšel tam vlastně snížené riziko o 20%, což je taky hodně, jo? Protože když třeba, já nevím, chceme někde snížit riziko, tak fakt se pohybujeme většinou prostě v procentech nebo třeba do 10%, jo? A už je tam ten benefit je, třeba nějaké léčby, ale tady je třeba zajišťovací, ale tady vlastně se dá snížit až o 20% riziko rakoviny, takže to je pěkný číslo. Potom studie, která se zabývá vlastně srovnáním toho, jaký takový biochemický složky, jak vlastně strava ovlivňuje určitý prostě procesy v těle, který souvisí se vznikem rakoviny. A to právě v jejich vlivu na hladinu inzulinu glukagonu, který jako má souvislost s trávením, ale i s jinými pochody v těle a je právě hodně spojovaný i se vznikem rakoviny. Takže tam to vychází, že protektivně může působit právě u některých druhů vyloženě rakoviny, jako jsou ta prso, prostata a tlusté střevo. Zatímco ta západní dieta může být zodpovědná za rozšíření těchto určitých typů rakoviny. Jo, je to vlastně studie, která je taková rozsáhlá a souzní, to je pořád ona, souzní docela jako hezké výstupy a jeden z nich právě ten, že strava s nižším obsahem tuku a vyšším obsahem vlákniny, což ta rostlina je, tak snižuje riziko rakoviny. Ale zlepšuje potom i další věci, jako nadváhu, cholesterol, reumatoidní artritidu a další. Další studie epidemiologická, takový review vlastně deseti studií, kdy srovnávali prostě, jaký vliv jako na zdraví člověka má právě ta rozdílné stravování. A vyšlo tam taky pěkné, že u veganů nebo u vegetariánů, tam to je dohromady, je nižší riziko incidence vlastně cévních onemocnění, což je vlastně ten největší strašák, ještě větší než ta nádorová onemocnění, tak o 25% a u veganů o 15% nižší riziko rakoviny. Takže zase podobná čísla. A tady jsem zařadila takové dvě studie za sebou, které jsou celkem na menším počtu pacientů, ale jsou tam sledovány vlastně určité parametry jako při změně té stravy. Takže u jednoho, že ten jeden pacient změní stravu a pak se sleduje, co se stane. Ta první je změna životního stylu, může ovlivnit progresi rakoviny a tam je, jo, tady bych se pozastavila nad tím, že vždycky, tak jak jsem říkala vlastně na začátku u toho životního stylu v těch blue zónách, tam jako to, že přejdeme na rostlinnou stravu, není úplně jakoby jediný faktor, který můžeme to onemocnění ovlivnit, nebo tu prevenci. Protože tam je důležitý jak změna stravy, nebo zdravá strava, tak právě to životní prostředí ideálně, aby bylo dobrý, a hlavně je důležitá i fyzická aktivita. Jo? A samozřejmě klade se důraz i na takovou tu jako stresový management, takže aby prostě člověk byl dobře vyspaný, aby nebyl unavený, aby měl nějaký třeba zázemí dobrý a prostě všechny tady ty faktory potom jako hrají roli v té prevenci. Takže co my můžeme pro to udělat, je určitě zdravě se stravovat, zdravě se pohybovat a ideálně teda spát dobře a nestresovat se. Což v dnešní době jako není úplně jednoduchý, ale prostě jde to. Tak, já to teda jako neumím, ale jako určitě to jde. A změna životního stylu, tady se vlastně studovalo na 181 pacientech, byli rozděleni do dvou, byli to pacienti s nádorem prostaty, který nebyl ještě, byl jako nižšího rizika, to znamená, že v některých případech jde jenom sledovat, nemusí se léčit. Takže tam ideální potom pro to sledování právě těch hodnot PSA, což je prostatický antigen, který se sleduje právě podle toho, jaká je hladina, tak jako roste riziko rakoviny, nebo je už jako diagnostikovaná ta rakovina.
A právě tady u těch mužů, kteří se neléčí, tak se prostě ty hladiny toho PSA sledují a když začnou růst, tak se třeba musí přejít k léčbě. Část těch pacientů zůstala na konvenční stravě a část těch pacientů šla právě do toho experimentálního ramena, kdy změnili na rostlinnou stravu nebo přechod na rostlinnou stravu a měli tam právě i ty ostatní faktory, takže i pohybová aktivita, což byla nějaká, já nevím, jestli 30 minut denně snad chodili nebo něco takového, jako ne nic jako zásadního, ale prostě jako pro některý lidi je to třeba dost zásadní krok asi a prostě tu změnu toho životního stylu měli po dobu jednoho roku. A sledovali tam hladiny toho PSA a potom tam sledovali ještě jako experiment vlastně, že brali jim odběr krve a sledovali, kolik nebo jak reaguje ta krev toho pacienta jakoby proti tomu, proti nádorovým buňkám jako v laboratoři. Jo? Za prvé teda to PSA, ta kontrolní skupina je ta s tím černým, ta šedá je ta experimentální, tak to PSA u té sledovaného rameno průměrně stouplo, část pacientů musela přijít do léčby a u toho experimentálního ramene nepřešel ani jeden do léčby a naopak to pokleslo. A potom, co se týče té laboratoře, tak právě tam vidíme, že ta kontrolní, teda ta experimentální skupina, tak ta krev po té změně toho stylu životního při té rostlinné stravě, tak prostě jakoby bránila se proti těm nádorovým buňkám mnohem víc než toho běžného člověka nebo běžně se stravujícího člověka. Podobná studie, teda ještě taky trošku menší, ale zase byla vlastně vedená trošku jinak, tak byla efekt nízkotučné stravy bohaté na vlákninu a cvičení na rizikové faktory rakoviny prsu. Tam se sledovaly pacientky, který vlastně už jim byl diagnostikovaná rakovina prsu a oni přišli nějakých 38 pacientek a přišlo na 14 dní, což je strašně krátká doba samozřejmě, ale na 14 dní na tu převážně rostlinnou stravu, nebyla to myslím úplně rostlinná, ale převážně rostlinná strava a nějaké cvičení. A oni vlastně sledovali, jak bude jejich krev reagovat, ten imunitní systém, jo? Jak bude ten imunitní systém reagovat zase jako v laboratoři prostě na tady tu změnu před a po. Jo, plus měli taky nějakou krátkou aktivitu. A je to vlastně u těch stejných žen, takže to je zase zajímavé, že vlastně je to, že jo, stejná žena jeden den a pak za 14 dní a ta krev se chovala, jako ten imunitní systém vlastně se choval jinak. Jo. Tady je, jak rostly vlastně ty nádorové buňky, jakoby vlastně určitý, tam byly určitý tři linie těch nádorových buněk, takže jak rostly, že ten růst byl v poklesu a tady naopak, jak se ten imunitní systém bránil a zabíjel vlastně ty nádorové buňky, takže tam zase po těch 14 dnech došlo k nárůstu. Takže jakoby jenom 14 dní, člověk by si řekl, že to nemůže změnit nic a už tam byl vidět jako efekt. Takže to je taková zase pěkná ukázka toho, že asi to ta strava jakoby ovlivňuje víc, než si myslíme. No a co na druhou stranu, tak jsou studie, které ovlivňují, jako, které mají vliv na jakoby ten negativní vliv té živočišné stravy na rozvoj nádorových onemocnění. Tady jsou dvě studie, které sledují to, když máme hodně jako mléčných výrobků, tak jestli je tam větší riziko rakoviny a u obou tady těchto studií vyšlo, že ano, že je tam jako vyšší riziko nádoru prostaty. To jsem vlastně říkala tam u té americké asociace pro rakovinu, tak že je to jakoby možný rizikový faktor. Jo, ta vysoký příjem mléčných výrobků. Ono je to logicky, protože vlastně v tom mléku, že jo, to není jako jenom potravina, to je prostě jako mléko je pro vždycky to dítě nebo tady v tom případě pro to tele, aby jako vyrostlo. Takže neobsahuje jenom jako zdraví prospěšné věci pro člověka, ale obsahuje i růstové faktory, obsahuje různé steroidní hormony, obsahuje prostě plno látek, který jako z toho telete má vyrůst ta kráva. Takže my, když si to potom v dospělosti jakoby dáváme,
tak jako je celkem logické, že to musí mít nějaké jako vedlejší efekty, když prostě už my nechceme růst, že? Takže to, takže myslím si, že tady jako zrovna třeba ty mléčné výrobky u jako mě dávají smysl, jako když už chci nechat nějaký procento živočišné stravy ve svém jídelníčku, tak bych tam nechala spíš jako ze zdravotního hlediska spíš masné výrobky než mléčné výrobky. Ale ideálně teda žádný. Co se týče právě masa a jeho efektu rakovinu, na vznik rakoviny, tak tam jsme mluvili hlavně jsou ty studie, ukazují, že opravdu jako zaprvé teda zpracované masné výrobky, takže uzeniny a to prostě by neměl mít to jako v jídelníčku nikdo ideálně, takže to jako úplně špatně. A je to opravdu rizikový faktor na růst, na vznik rakoviny. A co se týče červeného masa, tak tam taky je docela velký vliv, jako na, zvlášť teda na tu rakovinu tlustého střeva, ale i na ostatní typy. Takže a zvyšuje to vlastně jak jako mortalitu u lidí, jako nemocnost u lidí, nejenom rakovinu, ale i kardiovaskulární choroby. A co jsou vlastně obecně jako, nebo obecně v zahraničí, co jsou doporučené postupy, tak nebo doporučená výživa pro onkologické pacienty, tak tady u nás bohužel zatím úplně jakoby není nějaký doporučený postup, že by člověk měl prostě snižovat ty živočišné výrobky a tak, ale v zahraničí už to je. A tady je třeba americká Cancer Society, ta veliká společnost americká, a oni neříkají, jako aby člověk byl jenom na rostlinné stravě, ale aby základ tvořila rostlinná strava, aby byla, jako bylo tam hodně právě těch ovoce, zeleniny, hodně obilovin celozrnných, takže vlákniny dostatek, aby se snižovala nebo úplně vyloučila právě příjem toho červeného masa a zpracovaných masných výrobků a samozřejmě i rafinovaných cukrů, jo, prostě těch zpracovaných potravin. A pokud teda mléko, tak radši nízkotučné ty produkty. A ještě tam patří i teda snížit potřebu nebo lépe úplně vyloučit alkohol. A podobné doporučení je vlastně i v National Cancer Institute, což je taky vlastně, jak se stravovat, taky hezká taková brožurka, která je vlastně určená pro onkologické pacienty jako už jako při léčbě, po léčbě, pro vyléčené pacienty i pro ty, kteří jako probíhají tu léčbu. Jsou tam potom i jednotliví, samozřejmě, když ten pacient má nějaký jako problém už, tak jak se, na co se třeba zaměřit, ale jako obecně hodně ovoce, zeleniny, celozrnných potravin a jako menší podíl masa a mléčných výrobků a teda ještě menší podíl jako těch cukrů a alkoholu. Jo? A soli. Jo. Takže ty doporučení se tak jako zbíhají v tomhle, že opravdu by člověk měl prostě zařadit ty zdravé potraviny a ty jako živočišný omezovat. Zdravý rostlinný potraviny. Tak. Závěrem bych chtěla říct, že celistvá rostlinná strava má určitě zdravotní výhody právě v prevenci, ale i při terapii jako těch civilizačních chorob. I pro běžně stravujícího je důležité, aby se zařazovaly ty rostlinné složky, ta celistvá rostlinná strava. A takže i když jím živočišně, tak prostě jo, dbát na to, aby prostě ta strava byla pestrá a nebyla založena jenom na těch živočišných složkách. A důrazy na nespracované potraviny taky pro obě jako ty skupiny. A pro běžně se stravující teda ideálně vynechat ty zpracované masné výrobky a červené maso pro onkologické pacienty nebo i v rámci té prevence. A tak, jak říká WHO, tak prostě celistvá rostlinná strava nebo strava založená na těch rostlinných produktech tak je benefitem jak pro zdraví člověka, tak pro zdraví naší planety. Takže děkuji za pozornost. Děkuji.
Děkuji. A teď ještě jsem chtěla jenom říct ohledně toho našeho, té naší neziskovky, že kdyby tady byl nějaký zdravotník, nebo i třeba nezdravotník, nebo šikovný na internet, tak se může zapojit, pokud by ho to zajímalo, podívat se na naše stránky nebo na stránky organizace. A kdyby vás zajímalo, tak je vlastně teďka od středy začíná takový pěkný webinář zdarma, teda sice v angličtině, ale naši kolegové z mezinárodní organizace vlastně dělají webinář jakoby nutriční, teda ta zdravá rostlinná strava. Takže se podívejte a můžete navštívit webinář. Takže to je tak všecko. A teďka dotazy, jestli máte. Dobrý večer, já bych se rád zeptal, když se vy nebo vaši kolegové bavíte s onkologickými pacienty, padnou občas termíny jako veganství nebo rostlinná strava, nebo raději ne? Jako ze strany pacientů nebo obou straně, klidně obou straně. Ze strany pacientů padají a ze strany, ale je tam jako velká, velmi malé procento jako čistě jako pacientů, kteří se stravují čistě rostlině. To jako za svou praxi, nevím kolik, přes 10 let. Nebo 10 let, nebo tak nějak, tak jsem měla, myslím, jako čistě veganský jednoho nebo dva pacienty. Takže jako většinou jsou to prostě pacienti, kteří třeba se stravují jako částečně rostlinně, nebo nejsou úplně striktní, nebo jsou to vegetariáni, ale to tam padne. A ze strany mojí, tak samozřejmě já je v tom podpořím, ale jako obecně k tomu nejsou jako lékaři úplně, se jako nestaví jako pozitivně. Třeba zrovna konkrétně u nás na pracovišti, tak tam jakoby se hodně i v nutriční ambulanci třeba nebo tak se hodně dbá na to právě, aby byl jako během léčby dostatek jako bílkovin a je tam jako důraz na zařazení jako těch mléčných produktů a masa. Ne, že by někdo přemlouval ty pacienty, to asi ne, když už jako jsou, ale určitě nepřemlouvají, aby jako snižovali, jo, ten příjem. A co se týče mě, tak já se jako... Takhle není na to úplně prostor jako s každým pacientem mluvit, protože jako obecně třeba když ke mně přichází pacient jako do nějaké léčby jako na vstupní prostě vyšetření, tak na něho mám hodinu a za tu hodinu musím stihnout si nastudovat dokumentaci, vysvětlit pacientovi o co jde, rozhodnout se, co s ním budeme dělat, takže jako je toho hrozně moc a vlastně na stravu už tam jako by nezbývá, jo, moc. Ale když třeba mám ten prostor, když jsem na oddělení, tak to s pacientama, kteří jsou tomu jakoby nakloněni, otevření, nebo vidím, že prostě ten jako, jo, že to řešit, tak určitě tady ty témata jako otevíráme, takže jako i se mě třeba aktivně ptají, když ví, že jsem jako vegan, tak se mě aktivně ptají, takže jako s tím nemám problém potom se s nima o tom pobavit a naopak jako snažím se je motivovat k tomu, aby prostě jedli zdravě, až skončí léčbu, protože když leží třeba v nemocnici, tak samozřejmě tam to moc teda nejde úplně, a ne samozřejmě, ale tam to prostě moc nejde. Takže se snažím jako motivovat nějak jako tady v tomto. Děkuju. Dobrý večer. Mě zajímalo, kolik těch bílkovin nebo těch mléčných výrobků je moc, jak to bylo v té studii, že jako vysoký příjem, mm-hmm. Tak jestli to je prostě jeden malý jogurt denně, anebo jestli to je litr mlíka vypít denně. Jo, tam to bylo, myslím, že na vápník, jakože 2 gramy víc než 2 gramy vápníku, takže potom na ten přepočet nevím přesně, kolik to je, ale vychází to jako navíc určitě než jeden jogurt, jako třeba, když jsem to počítala, myslím, tak třeba 3 jako mléčný jídla denně, jako nebo mléčný produkty. Což jako není zas tak jako moc, že by to člověk normálně jako běžně se stravující ne, jako nesplnil, si myslím, protože toho se většinou zařadí víc. Děkuju. Nevím, jestli to spadá do vaší kompetence nebo specializace, ale
Crohnova choroba, rakovina pomalého typu. Crohnova choroba, nespadá to do mé kompetence, ale jako zkušenosti s tím mám spíš jako přeneseně. Vím, že jako obecně ty doporučení jsou, že prostě málo vlákniny, bezezbytková strava. Ze zkušenosti není to nutný. Co vlastně kolega jeden z Prahy, který se tomu věnuje, tak vyloženě jako říkal, ale já jsem to se nedívala fakt na žádné jako studie nebo doporučení teďka aktuálně. Já si pamatuju doporučení někdy ze školy jako bezezbytková strava a to si pamatují i všichni moji kolegové, takže nejsem tam sama, ale co se tomu věnuje třeba kolega, který jako se stravuje převážně rostlině, tak tady ty doporučení říká, že jsou jakoby zastaralý a že prostě naopak jako jo, ta bezezbytková strava není nutná, takže rostlinná strava že je jako dobrá. A já, co mám dvě kamarádky, které přišly na rostlinnou stravu při Crohnově chorobě, tak se jim upravila. Jo, takže naopak jako zlepšilo se jim to, spravilo se jim to i jako nález na kolonoskopii i vlastně teďka jsou obě dvě bez léčby, což jako byly docela na tom špatně. A byly na tom špatně už po operačních zákrocích? Byla obě dvě, jo. A jednu čekala už stomie a druhá taky už nějak se k tomu chýlila a jedna má několik jako operací za sebou a četný prostě nějaký biologický léčby a všechno a teďka je fakt bez léčby. Jo? Tak, ještě nějaký dotaz? Ale to jsou teda jenom osobní zkušenosti, není to, jako říkám, nemám to fakt nastudovaný. Dobrý den, já jsem se chtěla opýtat na ten low-grade zánět, že či jsou nějaké jako ukazovatele v krvi, které by to jakože potvrdzovaly, alebo že ako by se to dalo merať nějak kvantitativně, a že či to koreluje s príjmom rastliny alebo živočišnej stravy nějak. Jsou na to teďka se zaprvé třeba ten IGF nebo interleukin 6 a nějaký další. Teďka se hodně používá i high sensitive CRP, to je C-reaktivní protein, vlastně jeho taková složka a my vlastně ještě se sestrou Dagmar Strunsovou děláme teď studii u svaté Anny na kardiologii, taky mimo teda můj obor, ale děláme právě studii na snížení vlastně na prevenci, sekundární prevenci u pacientů po infarktu, kteří jako, aby nedostali další infarkt, takže změní jako stravu na 3 měsíce. Buď na teda zdravou jakoby podle prostě evropské jakých doporučení těch kardiologických nebo na čistě rostlinou a budeme jako sledujeme tam to právě to HSCRP a nějaký ten interleukin a jako v zahraničních studiích teď jako zatím nemáme výsledky, takže nevím, ale máme teprve nábor pacientů, ale v zahraničních jako studiích a tak právě souvisí jako s příjmem živočišné stravy právě zvýšený ten mikrozánět. A ten je právě jako třeba u těch i u nádorů a i právě u těch kardiovaskulárních chorob jako třeba je braný jako, že je to vlastně větší riziko než samotný cholesterol, že je to vlastně horší jako prediktor jakoby toho postižení těch cév. Aha, jakože aterosklerózy? Jo, v podstatě jo, takový, že to tam způsobuje vlastně v cévě jako mikrozáněty, jo, když se bavíme o těch kardiologických onemocněních, tak že tam způsobuje mikrozáněty, trhlinky různě a potom vlastně jako tam vzniká ta ateroskleróza. A vlastně u toho nádorového onemocnění taky, že to tam vzniká poškození té buňky tím mikrozánětem a pak už vlastně jako to rakovina vybujení. Takže jako ano. Děkuji. Tak ještě nějaký dotaz? Dobrý deň, tam v jednom tom slajde bolo napísané, že rastlinná strava teda znižuje riziko kardiovaskulárnych ochorení, ale zároveň zvyšuje riziko mŕtvice. Tam to nebolo počiarknuté, ale bolo to tam napísané v jednej z tých štúdií. Je to pravda? Aha, tak to já, co jsem četla v nějakých, to teda nevím, ale co vím, že tam třeba v jedné té studii jako nevycházelo, že snižuje riziko jako kardiovaskulární choroby, ale nebyl tam jako vliv na to právě na tu cévní mozkovou příhodu, že jako to ten vliv nebyl.
ale jako, že by to zvyšovalo, to teda nevím, to si myslím, že ne. Ale nevím, kterou studii... Nie, já jsem čítala jako ty slajdy, to bylo jo. jednom z těch slajdů. Jo. Jako je tam stejný jako vlastně stejný mechanismus jako vlastně poškození jako u té cévní mozkové příhody většinou jak u těch kardiovaskulárních chorob, takže si myslím, že to tam jenom jako statisticky prostě nevyšlo, tak jak třeba nevychází statisticky, protože to je právě tím daný, jak je ta studie postavená, takže tak je tím daný, že třeba nevyjdou určitý typy rakoviny, jako že je to jako větší benefit, ale prostě vždycky jako se člověk musí podívat, jak je ta studie postavená, ale obecně třeba vyjde, jako, že jako méně rakovin jako celkově. A takže tady to beru tak stejně, že prostě ty kardiovaskulární choroby jako vychází jako obecně lépe, ale třeba u mrtvičky to jako nevyšlo, třeba v té konkrétní studii to nevyšlo jako nějak statisticky významně. A nebo že tam právě mohlo jako vyjít třeba i jako hůř. Ale jako rozhodně bych to nebrala jako obecný faktor, že by to jako zhoršovalo. Takže jestli nejsou dotazy, tak moc děkuji za pozornost do těch večerních hodin a příjemný závěr Veganofestu. Ještě tady